Ce mot-là, je m'en souviens dans les livres. Nous avons vu.
Oh, my God.
Asi neviděli nikdy s náma. Takže tady to je Pax, nový kytarista do Zlomy. To neznamená, že chrubi se jsme vyvalili, my čekáme, jak přijde ze Španělska, budeme hrát s třema kytarama. Takže Zlatá klec! Oh,
nejméně oblíbený skladeb, protože kurva, přijdu ze zkoušky domů černy, vole nějaký čurák tam najbe 10 korun a pustí si videoklip Rozmluva s větrem. Yeah.
Já chtěl přijde jeden song, který bych chtěl věnovat Jildru. Dneska mě strašně byla překvapený, ještě jsem je pořádně neslyšel a úplně jsem byl nadšený z toho, co hrál. A jsem rád, že až na výpala sáky pravě z jejich řad. Takže on byl vlastně konec zvučenek a na konci si na vás zahraje jeden, dva songy. Tak doufám, že to je paráda. Takže trošku do pleku, šáhnem, už to jdeme! Yeah.
Thank you.
We'll be right back.